Co myslíte? Je lepší, když si nemovitost prodáte sami, nebo když ji prodáte s makléřem? Říká se, že tohle je otázka, kterou v našich končinách řeší zhruba polovina prodávajících. A naproti tomu podle mě i naprostá většina makléřů. A právě proto mě napadlo, že se nad tím zamyslím taky. A to i přesto, že jsem to vlastně nikdy nepotřeboval výsledku řešit. Když jsem si dělal poznámky, tak jsem se hodně snažil o to, abych byl nestranný. A bylo to hodně těžké. Ale zkusím vám přinést maximum relevantních argumentů pro a proti. A jsem neskutečně zvědavý, na jakou stranu se přikloníte. I když tady jste vlastně většinou moji klienti všechno, takže to je jasný, kam se přikloníte. Že? Jak je to v číslech? Těžko říct, jak je to u nás, protože u nás nemáme žádný studie ani žádný relevantní data, abychom mohli s jistotou říct, jestli je výhodnější svěřit vaši nemovitost nebo prodej vaší nemovitosti makléři, nebo jestli je lepší, když se do toho pustíte naplno sami. Obecně se tvrdí, že v České republice zhruba 50% nemovitostí se prodá bez asistence realitních makléřů. Jestli to je nebo není pravda, neumím říct, změřený to není a na Českém statistickém úřadu jsem o tom žádnou zmínku nenašel. Takže pokud byste na relevantní čísla někde narazili, klidně mi je pošlete a budu za to moc rád. A protože u nás nejsou relevantní data, nebo já jsem je teda nenašel, tak jsem hledal jinde. Hledal jsem na trhu, který má před námi nejen obrovský historický náskok, ale i náskok technologický a náskok procesní, protože tam se měří a vyhodnocují snad úplně všechna čísla a situace, které jsou s prodejem nemovitostí spojeny, což je fakt neskutečný a o tom se nám může jenom zdát. No a podle článku, který jsem objevil na stránkách National Association of Realtors, což je Národní asociace realitních makléřů v USA, tak hnedka celých 89% domovů prodaných v roce 2017 v USA prodávali realitní makléři. To znamená, že v USA tedy existuje pořád malá skupina majitelů nemovitostí, pro kterou je samoprodej jejich domova variantou číslo jedna. Ale tu malou skupinku berte prosím s rezervou a svědomím, že amíku je víc než 300 milionů. Ta tendence čísel v rámci samoprodeje v USA se stupná už od roku 2004. Ta instituce, jak oni se sami nazývají, u nás samoprodej, u nich FSPO, neboli For Sale by Owner, tak FSPO prodejů bylo 14% v roce 2004. Od té doby se to číslo pořád snižuje. Ale tenhle článek, na který já jsem narazil, cituje rozsáhlou výroční studii Profile of Home Buyers and Sellers, neboli profil kupujících a prodávajících v roce 2017. To znamená, že to jsou čísla z roku 2017. A já jsem ale chtěl vidět lepší čísla než čísla z roku 2017. Proto jsem si stáhnul kompletní aktuální výroční studii National Association of Realtors z roku 2020. Samotného mě totiž zajímalo, jestli třeba COVID nebyl v USA důvodem pro nárůst počtu samoprodejů. Protože těch důvodů, proč by to tak mohlo být, je podle mě docela dost. Jeden za všechny minimálně ten, že prodávající jsou zavřený doma a mají prostě mnohem víc času svůj domov na prodej sami připravit a odbavit i případně zájemce o koupy. Ale ve skutečnosti samoprodejů v USA v tom covidovém roce 2020 ještě ubylo. Samoprodeje činily pouze 8% ze všech transakcí. A to je nejnižší číslo od roku 1981, kdy vlastně Američané začali tuhle statistiku sledovat a měřit. No a pak jsem se ještě v té studii dočetl, že nejčastějšími FSBO prodávajícími jsou lidé ve věku 57 let a 64% z nich žije v manželství a mají průměrný příjem do domácnosti 96 700 dolarů, což například průměrný příjem v USA, který využili služeb makléře, je o 16% větší.
National Association of Realtors zjistila, a to už se dostávám k tomu podstatnému, že samoprodejci v USA obvykle prodají za méně peněz, než je na trhu obvyklý. Průměrná cena stejného domova, který prodává samoprodejce, je v průměru o 13,5% nižší než u prodejce stejného domova zkušeným makléřem. A touhle logikou by mělo platit, že si zkušený makléř, který má v České republice odměnu 5% plus DPH z koneční prodejní ceny, prostě na sebe při prodeji vašeho domova bezpečně vydělá. Ze studie ale nadále vyplývá, že nemovitosti prodané bez účasti realitních makléřů se prodají rychleji než ty, který svěříte makléři. A zhruba jako 77% všech nemovitostí v rámci samoprodeje se prodá třeba do 2 týdnů. Ale teď vás může napadnout, že makléři to trvá, loudá se s tím a ještě po mně chce peníze. A když si to prodáte sami, tak to bude rychlejší a levnější, takže ušetříte. No, ale z té právě výroční zprávy National Association of Realtors vyplývá, že rychlejší prodej a zároveň nižší cena je způsobená tím, že naprostá většina samoprodejců přiznala, že prodala svoji nemovitost někomu ze svého okolí. Ať už příbuznému nebo známému. A v tom je podle mě ten absolutní zádrhel. V dnešní době, kdy je trh pro prodávající opravdu hodně velkorysej, minimálně u nás, tak pokud je vaše priorita získat za vaši nemovitost co nejvíc peněz, potřebujete taky vaši nemovitost ukázat co největšímu počtu lidí. To je bez debaty. A pokud podle mě řeknete o prodeji vašeho domova pouze svým kamarádům a známým, získáte za svoji nemovitost možná tolik, kolik chcete, ale nikdy se už nedozvíte, jestli to nemohlo být víc, protože jste prostě neskusili, co na to další tisíce zájemců ve volném tržním prostředí. A ze studie NAR, National Association of Realtors, vyplývá, že ten rozdíl v prodejní ceně je v průměru 13,5%. A to je hromada peněz. Jasně, nemusí to sedět úplně přesně na český poměry, ale jiná data k dispozici nemám. A když o tom tak přemýšlím, tak mi to přijde docela logický. Ale to není všechno. Aby to nevypadalo, že jsem odpůrcem samoprodeje, protože tak to není. Samoprodejci mají jednu obrovskou výhodu. Mají 100% odpovědnost za svoje jednání, ať už prodej dopadne dobře nebo špatně. Pokud vaši nemovitost prodáváte s makléřem, tak tu odpovědnost za výsledek přenášíte z velké části právě na něj. A tady se může stát hodně zásadní chyba, protože prodávající často nedělají dostatečně hlubokou rešerši makléřových profesních kvalit a ani schopností. Buď jim stačí něčí doporučení nebo značka, která se za makléřem skrývá. A to je podle mě blbě, protože doporučení může být založeno pouze na emocích. Pokud nemá doporučitel vlastní zkušenost s makléřovými profesními kvalitami, ale doporučí ho, protože je to jeho kamarád nebo známý, má podle mě jeho doporučení absolutně zavádějící charakter. A prodávající pak může slušně naletět. Stejně jako když si prodávající vybere makléře jen podle toho, jaká značka za makléřem stojí. To je vlastně úplně to samé. Zavádějící marketingová forma doporučení. Vyhlasná značka, největší značka, česká značka, globální značka, malá značka, je to úplně jedno. Váš domov nebude nikdy prodávat žádná značka. Váš domov bude prodávat člověk. Makléř, ano, i makléř je člověk. A ve všech značkách na světě narazíte na skvělý makléře a stejně tak na pitomce. Dámy za výraz pitomec prominou, prosím, děkuju. Proto je potřeba hledat a najít a udělat výběrový řízení, rešerši mezi makléři. Proč byste nemohli najít na internetu 3 makléře, jejichž práce se vám líbí, a pozvat si je na schůzku, představit jim vaše potřeby a požádat je, aby vám připravili komplexní nabídku realitních služeb? Vždyť je to úplně normální, i když člověk rekonstruuje koupelnu, natož při prodeji nemovitosti. No, makléř vám pošle nabídku a vy si vyberete takovou, jaká je pro vás nejvýhodnější. Jednoduše.
Co by měla taková nabídka obsahovat? Nabídka by měla obsahovat všechno, co pro vás makléř konkrétně udělá. Jaký marketingový nástroj prodej vašeho domova využije, jaký používá. Jaká bude strategie prodeje, jaká bude strategie výběru kupce podle typu nemovitosti. Kolik propagačních kanálů makléř využije, kolik peněz bude investovat do vaší propagace, do propagace vaší nemovitosti. Jestli má okolo sebe tým profesionálů, nebo jestli všechno dělá sám. Přičemž asi ani jedna z těch dvou variant nemusí být primárně špatně nebo dobře. Znám makléře, kteří dělají všechno sami a jsou skvělí. Naopak znám makléře, kteří mají okolo sebe tým lidí, ale komunikačně a lidsky stojí za starobylo. A to už si vyhodnotíte podle toho, jak na vás ten či onen makléř osobně působí. Já bych po něm chtěl vidět i poslední prodané nemovitosti. Chtěl bych se dozvědět příběh těch nemovitostí a výsledek prodeje. A nakonec by tam měla být cena, za kterou makléř pracuje, abyste věděli, kolik za jeho servis, za jeho službu zaplatíte. Jakmile nabídky od makléřů přijdou, budete mít dostatek dat, abyste se rozhodli, který makléř je pro vás ten nejlepší. Ale vyberte si jenom jednoho. Když si nemůžete vybrat mezi dvěma, vyberte si toho, se kterým byste šli na pivo, nebo na kafe, nebo na oběd, nebo na večeři. Prostě ten, který je vám sympatičtější, který je možná empatičtější, ten bude fungovat i mnohem líp na zájemce. Dejte prostě na svoji intuici. A pokud nejste spokojeni ani s jedním, hledejte dál. Nebo se do prodeje pusťte sami. Jako za mě je samoprodej pořád lepší a logičtější varianta než prodej s pěti realitkama. Ale jinak jsem samozřejmě i já přesvědčený o tom, že profík prodá vaši nemovitost mnohem líp než amatér. Amatér myslím v dobrým slova smyslu. I mezi profesionály jsou v uvozovkách joudové, kteří to umějí zprasit. Dámy, proměnou zase. Ale jinak je velká šance, že člověk, který to nikdy nedělal, to v uvozovkách zprasí ještě víc než ti profíci, kteří to moc neumí. Já jsem realitní makléř, prodej nemovitostí mě živí a jsem přesvědčený zastánce profesionalizace. Na druhou stranu vidím, co se na trhu děje a vůbec se nedivím některým prodávajícím, že si chtějí zkusit prodat nemovitost sami, protože nevidějí tu přidanou hodnotu a kvalitu u většiny veřejně obchodovaných nabídek, protože některý jsou fakt zoufalí. Já jsem možná překvapivě zastáncem samoprodeje ve chvíli, kdy mám na stole výběr mezi špatnou makléřskou službou a samoprodejem. Na dnešním trhu, kdy může prodávající očekávat skvělý výsledek, může prodávajícímu napáchat špatný makléř mnohem větší škody než zručný samoprodejce sám sobě. A na druhou stranu platí, že zkušený a kvalifikovaný profík logicky dosáhne lepšího výsledku než špatný makléř nebo amatér. Ale žijeme ve svobodném světě a pokud se někdo rozhodne, že to zkusí sám, tak na to má samozřejmě jako 100% nárok a za mě je to úplně v pohodě. Jestli to je dobrý rozhodnutí nebo ne, to si asi jako vyhodnotíte sami. Já třeba nemovitosti nefotím sám, protože mnohem lepšího výsledku dosáhne můj profesionální fotograf, který ho zaplatím. U videa je to prostě úplně to samý. Výsledek bude vždycky mnohem lepší, i kdybychom měli úplně stejné vybavení, protože to prostě neumím tak dobře jako on. Nejsem profesionální fotograf, nikdy jsem nebyl, protože prostě jsem profesionální makléř. Na druhou stranu, když dodržíte pár pravidel, může prodej vaší nemovitosti dopadnout docela dobře. Zejména teď, kdy je trh na vaší straně a pokud jste prodávající. Takže na závěr se s vámi ještě podělím o pár bodů, které jsou pro úspěšný prodej vašeho domova podle mě nezbytné. Správná cena. Když nebudete schopni určit správnou cenu, nájemci nebudou reagovat optimálně. Pokud zvolíte cenu příliš vysoko, tak nikdo se neozve a vy budete čekat a ztratíte tu největší výhodu, kterou je čas. Nepodaří se vám vytvořit správný soutěžní prostředí mezi více zájemci. Pokud cenu nastavíte příliš nízko, je pravděpodobný, že se na vás naopak sesype spousta zájemců.
A jestli nemáte dost zkušeností, může se stát, že to komunikačně nezvládnete a z prodeje nezískáte maximum. Ideální je nastavit cenu tak akorát. Dnes existuje spousta nástrojů, který vás k to optimální ceně přiblíží. Pořád se ale myslím, že nejlépe cenu stanoví profesionál, který ví, po čem srdce zájemců ve vaší lokalitě touží a kolik jsou ochotní zájemci za váš domov zaplatit. Druhým bodem důležitým je precizní příprava nemovitosti na prodej. Příprava na prodej, už jsem to říkal několikrát, je stejně důležitá jako stanovení optimální nabídkové ceny. Opravit závady a autenticky vizuálně připravit nemovitost tak, aby se líbila zájemcům, kteří vidí prezentaci a následně přijdou na prohlídku. Připravte váš domov tak, že ho sami nepoznáte. Atraktivita prodává, ale taková ta autentická, nejen taková ta na oko. Jo? Dalším bodem je prezentace. Dobrý fotky a půdorys a pak ideálně třeba video. Skvělá prezentace dodá vaší nemovitosti důvěryhodnost a maximum emocí. Prezentace je nesmírně důležitá. Přenese atmosféru z vašeho domova na zájemce a vzbudí v něm touhu váš domov vidět a vlastnit. Ale fotky nejsou jen fotky. Aby na zájemce fungovaly, musíte vědět, jak nemovitost připravit. Co fotit a hlavně jak fotit. Někteří makléři fotí s profesionálním fotografem, protože opět platí to samý. Makléř není fotograf a profesionální fotograf stojí peníze. Ale vyfotí vaše nemovitost mnohem líp. Dalším důležitým bodem je bezesporu správná příprava na prohlídky. Protože zájemce se u vás musí cítit jako doma a vy pro něj před samotnou prohlídkou musíte vytvořit ideální prostředí, aby to tak bylo. Atmosféra, teplota, vůně, čerstvý vzduch, světlo, všechno hraje neskutečně velkou roli. Další bod, využijte co nejvíc propagačních kanálů. Já už jsem o tom trochu mluvil. Když o prodeji řeknete jenom svým známým a kamarádům a mamce, nikdy se nedozvíte, jestli jste váš domov nemohli prodat za víc peněz. A to je podle mě škoda. Využijte všechny dostupné propagační kanály. Dnes jich je díky internetu opravdu velká spousta. No a nakonec věnujte zvýšenou pozornost i výběru správného advokáta. Realitní právník je termín, který si zapamatujte. Když si projdete celým procesem, tedy přípravou, prezentací i prodejním kolečkem, najdete kupce, tak vás čeká administrativu. Administrativa v celku hodně administrativy a tam se může taky v celku hodně věcí pokazit. Proto si najděte někoho, kdo vám s tím pomůže. A ideálně advokáta, pokud jim nejste. A ideálně advokáta, který se realitám věnuje. No a to je asi všechno. Takže díky za pozornost. Nevnímejte tohle video primárně jako návod k tomu prodávat to vaše nemovitost po vlastní ose. Vnímejte ho tak, že pokud se dostanete do extrémní situace, kdy nenajdete makléře, který by vám vyhovoval, nic jiného vám nezbude. Když k prodeji vašeho domova přistoupíte pečlivě, vytvoříte nabídku, která bude lepší než většina ostatních, tak tím potom zvyšujete vaši šanci na úspěch. Takhle nějak postupujeme i my, makléři, kteří se prodeji nemovitostí věnujeme profesionálně. Samozřejmě, že platí to, co platí obecně. Jo. Čím víc zkušeností máte, čím víc obchodů uzavřete, čím víc situací, které nečekáte, zažijete, tak tím méně rizika podstupujete, protože jste připravenější. A za mě je snížení rizika při objemech, o kterých se u prodejních cen nemovitostí bavíme, základním cílem pro všechny zúčastněné strany. Tak to si myslím já. Ale kdo jsem já, abych někomu radil. Proto neradím, jen se zamýšlím. Ale makléřem jsem 18 let a díky tomu žiju už hodně dlouho v bublině, kdy nemusím být 100% objektivní. Já vlastně vůbec netuším, jak to zvenku vypadá, když se amatér nebo laik v tom dobrým slova smyslu, ne v tom pejorativním, pustí sám do prodeje vlastní nemovitosti. Takže možná i budu rád, když mi napíšete vaši zkušenost, ideálně na můj e-mail nebo tady někam do komentářů. A to je asi opravdu všechno.
napište mi, co vás překvapilo, co vás vyděsilo, co vás potěšilo. A nebo mi napište, jestli vám dává smysl to, co jste ve videu slyšeli. A jestli ne, tak proč. Budu moc rád za další zpětnou vazbu. Dokazuje mi, že čtete moje články a že koukáte na moje videa. Děkuju moc krát. A dělá mi to opravdu velkou radost. A pokud ještě nejste zaregistrováni k odběru mého newsletteru, nevadí. Já vám to pro tentokrát odpustím, ale rychle to napravte. Odkaz najdete někde buď pod videem, nebo kolem videa, nebo na mých webových stránkách. Mějte se moc krásně, užívejte léto a ať se vám daří.